certěnkama a... Au, au. Kolik máme minut? 16. Jsem tady jako kudlanka nábožná. Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska si dáme kosmetický recenze, známý taky jako objevy a zklamání, takže produkty, který jsem si oblíbila, ale i produkty, který mi zas až tolik nesedí. Mám tady nějakou pečující kosmetiku, věci na samoopalování a taky spoustu dekorativní kosmetiky, takže jdeme rovnou na to. Ale první se napiju. Já asi jako první začnu se skincare produktem a to je tenhle oční krém od značky Dermalogica, jmenuje se Biolumin Sea Eye Serum a je to takový opravdu velmi lehký gelový krém a tenhle ten oční krém je rozhodně objev. I přesto, že ta konzistence je opravdu lehonká a pod těma očima ho skoro necítíte, tak velmi dobře hydratuje. A jak už název napovídá, obsahuje vitamin C, který by měl mít tu schopnost rozzářit, rozjasnit to oční okolí. Já už ho používám nějaký 3 měsíce a musím říct, že jsem si za ty 3 měsíce všimla, že se mi vyhladily takové ty drobné vrásky okolo očí. To oční okolí mám viditelně vypnutý, já jsem měla takový ty úplně drobonký mimický vrásky všude okolo očí, jak pod očima, tak vlastně tady v těch vnějších koucích a ty mi úplně zmizely. Takže za mě je tohle fakt neskutečný, ale chtěla bych teda jenom podotknout, tohle podle mě není vyloženě krém proti vráskám, pokud tam máte už nějaký hlubší vrásky, ta kůže v tom místě prostě ztratila tu elasticitu, nevytváří si ten kolagen a ta kůže jakoby praskla, je tam prostě ten přehyb, ta vráska, tak to vám samozřejmě jenom krém nespraví. Ale pokud máte okolo očí právě ty jemné vrásky a linky, které jsou dané spíš tím, že ta pleť má nedostatek hydratace a nedostatek výživy, nebo málo výživy a hydratace, tak tenhle krém to dokáže zachránit, dokáže to spravit. Já mám teďka to oční okolí krásně vypnutý. Jsem s tím opravdu velmi spokojená. A co se týče rozjasnění té pleti, tak tohle vám samozřejmě nebude fungovat na kruhy pod očima. To nemá vlastně s tou pigmentací okolo očí vůbec nic společného, ale pokud máte třeba jako já takhle ty vnější koutky nebo jakýkoliv místo okolo očí tmavší, já nevím, proč se to dělá, ale já mám třeba výrazně tmavší ty vnější koutky, tak na to by to mělo pomáhat. A po těch 3 měsících bych řekla, že tam je nepatrný zlepšení, ale teda obecně tenhle krém oční velký oblíbenec, velký objev a rozhodně můžu doporučit. Co naopak, bohužel za skincare doporučit nemůžu, tak je tenhle krém od Bioderma Pigment Bio. Tohle je ten denní krém Daily Care 50+, a měl by teda bojovat s pigmentovými skvrnama. Já se nemůžu přenést přes tu texturu, která mi na pleti dělá cucky. Tohle je ten typ krému, který nanesete a on udělá takovou tu vrstvu nebo povlak, řekněme, na pleti. Jenomže je prostě problém s tím, že když si potom chcete dát něco na to, ať už to je BBčko, krém nebo make-up, tak vlastně tím roztíráním toho dalšího produktu si jakoby tu vrstvu strháváte a dělá vám to ty cucky. Samozřejmě se ta míra toho, jak moc vám to cuckovatí, dá ovlivnit tím množstvím toho produktu, který použijete, ale přece jenom tohle je skincare a navíc SPF 50, který si na tu pleť dáváte, protože chcete tu ochranu a chcete, aby fungoval a vydržel vám na té pleti. A tak je velmi dobře známý, že pokud chcete, aby vám ochranný krém s faktorem fungoval, tak ho prostě musíte nanést dostatečné množství. Takže v tomhle případě se nedá říct, že toho používám moc. Řekla bych, že používám úplně tak akorát a přesto mi to ty cucky dělá a pokud ho dáte míň, tak si myslím, že už tam potom nebude ta ochrana SPF 50 na 100%. Takže se přiznám, že jsem neměla moc šancí ho vyzkoušet a rozhodně jsem ještě neměla dostatek času zkoušet ho tak dlouho, abych viděla nějaký výsledky, protože mě tahle textura prostě nevyhovuje a mám krémy s faktorem, který mi to nedělají a přes který ještě klasicky můžu dát make-up, takže tohle za mě bohužel trošičku zklamání. Nicméně teda testuju zbytek téhle pigment biořady od Biodermy a musím říct, že je tam pár produktů, který už jsem si stihla oblíbit, ale o těch vám povím zase něco příště. Potom tady mám jeden velký samoopalovací objev, respektive celou tuhle značku. Je to teda značka Mark in Bain. A já jsem si neskutečně oblíbila vlastně úplně všechny ty produkty, které jsem zatím zkoušela. Tohle konkrétně je samoopalovací spray. Není to taková ta typická samoopalovací pěna, je to opravdu spray. Vy si ho můžete aplikovat buď rovnou na kůži, anebo si ho můžete aplikovat takhle na rukavici a potom roztíráte. Za mě je tohle nejlepší produkt na samoopalování, co jsem kdy měla. A je to teda zejména proto, že ten spray se opravdu velmi jednoduše a velmi efektivně rozmazává a hned usychá.
To znamená, že vy nemusíte čekat, až zaschnete. Já jsem s tím právě měla problém u těch pěn, že pokud jste dali pěny na tu rukavici málo, tak to tak jako dřelo po té kůži. Měla jsem pocit, že to dostatečně neklouže. A naopak, když jste jí dali jakoby dostatečné množství, tak potom jsem zase byla strašně dlouho mokrá a ulepená. Tenhle spray téměř okamžitě usychá do sucha. To byla skvělá formulace, ale rozumíme si. Takže vy vlastně začnete aplikovat, uděláte třeba jednu nohu a než se vrhnete na druhou, tak už máte tu první zaschlou. Krásně se s tím pracuje, ta barva je fakt nádherná. Samozřejmě má to takový ten typický samoopalovací vůni. Nicméně mě to teda nevadí, není to tak intenzivní jako třeba u St. Moritz, ale teda cítit je. Já jsem někde četla, že by prý neměla být cítit, tak není to pravda. Není to nic extrémního, vlastně mi to asi nevadí a musím říct, že už jsem ho použila snad 5x nebo 6x kompletně na celé tělo a myslím si, že 2x jsem si dávala 2 vrstvy a přijde mi, že tam skoro nic neubylo, takže vzalo velký palec nahoru. A stejně tak musím pochválit i tenhle štětec od Mark & Bain, který je vyloženě na ten samoopalovák, se kterým si ten samoopalovací přípravek můžete aplikovat na ty jakoby hůř aplikovatelná místa, jako jsou třeba ruce nebo jako je pleť obličeje. Tohle je vysoce kvalitní štětec, který bych se nebála používat i třeba na make-up. Je podle mě fakt skvělej. Když pomenu to, že ten štětec na ten samoopalovák funguje úplně skvěle, tak i ten samotný štětec. Za prvý má nádherný design a za druhý se vyrovná i některým mým opravdu jako luxusním a velmi drahým klasickým make-upovým štětcům. To provedení, to zpracování i ta kvalita mi přijde fakt skvělá. Samozřejmě je plně syntetický, protože s tím nanášíte ten samoopalovací přípravek, ale dokážu si představit, že si s tímhle nanáším i make-up a podle mě by to fungovalo taky bezvadně. A poslední produkt od značky Mark & Bain je tenhle černý peeling, který se doslova jmenuje Black Exfoliator. Je to teda peelingový přípravek, který má takovou gelovou konzistenci. Jsou v něm takový černý mikrokapsle, který se vlastně při tom roztírání rozpustí a udělají vám ten peeling jakoby černý. Je to strašně příjemný. Je to teďka můj druhý nejoblíbenější peeling na pleť a to v ty dny, kdy mám opravdu hodně těch šupinek. Mám hodně suchý kůže, přehnala jsem to třeba s retinolem nebo s kyselinama a opravdu potřebuju tu pleť důkladně vypeelingovat. Tak použiju právě tenhle peeling. On má takovou tu písčitou konzistenci. Řekla bych, že bude o trochu agresivnější než multivitamin termofolian, takže pokud máte citlivou pleť a chcete tam i ty benefity těch AHA kyselin, tak bych se spíš podívala po Dermalogice, ale tohle jako klasický takový ten opravdu písečný peeling, který má v sobě strašnou spoustu jemných zrníček, tohle je fakt pecka. A než se přesunu na dekorativní kosmetiku, tak tady mám teda ještě jeden produkt a to je doslova zklamání. Jmenuje se The Sign Tribe Remove and Chill a je to takovej peelingový krém, který by vám měl odlakovat nehty. Long story short, nehty mi to neodlakuje. Jedno z pozitiv, který bych chtěla zmínit, je, že to nesmrdí jako odlakovač, není tam takový ten acetonový nádech. Docela příjemně to voní a je vidět, že to i zároveň hydratuje tu nehtovou kůžičku a ty samotné nehty. Ale co se toho odlakovávání týče, tak prostě to nefunguje zas až tak dobře. Já si myslím, že tady je napsaný. Já si tady do šuplíčku musím sahnout pro vlastně návod, který byl u toho. Tady je napsaný, že za každou vrstvu laku máte nechávat 1 minutu, takže pokud máte 3 vrstvy, tak 3 minuty. A pokud používáte base coat, takže nějaký podkladový lak, tak máte nechat 3 minuty za ten base coat a potom za každou tu vrstvu laku další minutu. Jestli jsem to teda dobře pochopila. Takže pokud jako já používáte podklad, 2 vrstvy barevného laku a 1 vrstvu průhledného, tak byste tenhle produkt měli na těch nechtech nechat asi 6 minut. Já jsem ho tam nechala minimálně 10 a ani tak se mi nepodařilo dostat ten lak z těch nechtů všechen. Musela jsem to pak celkem dost drhnout a nejsem si jistá, jak moc je to šetrný k nechtům, protože jak jsem říkala, on je to takový jakoby peelingový krém. Sice vyživuje, nebo mám pocit, že vyživuje, ale zároveň je to peeling a vy vlastně máte ty nechty po těch 10 minutách nebo po těch 6 minutách jakoby promnout tím peelingem a tím byste měli dostat ten produkt z těch nechtů dolů. Nedostala jsem ho všechen dolů a musela jsem 10 minut chodit velmi opatrně, abych tím něco neumazala a bylo to takový stlouhavý. Já nevím, jak dlouho vám trvá odlakovat nechty, ale já bych řekla, že tenhle proces je možná delší, než bych si přála a nefunguje to úplně tak, jak bych si přála. A teď už teda k dekorativní kosmetice a mám tady 2 primery a rovnou vám prozradím, že oba 2 jsou objevy.
Začnu tím, co se u nás nedá sehnat, a to je Tatcha The Silk Canvas a je to vlastně taková tuhá silikonová báze pod make-up. V tomhle případě méně je více. Pokud toho produktu použijete zbytečně moc, tak na tom ten make-up jakoby klouže a ne tak dobře se na tu pleť chytá a dala bych toho ještě méně, než si myslíte, že budete potřebovat. Stačí se vlastně jenom opravdu takhle lehce dotknout a to, co mám takhle na prstu, mi stačí vlastně na celý obličej. Já si tuhle bázi samozřejmě dávám na místa, kde potřebuju pomoc s tou texturou, to znamená místa, kde mám třeba rozšířený pory, což je samozřejmě T-zóna a potom takhle ty jakoby předky tváří. A opravdu i tohle malé množství mi úplně bohatě stačí na to, abych tuhle oblast pokryla. A musím říct, že ta pleť je v těch místech opravdu jemnější a hladší a ten make-up na ní vypadá líp. Neřekla bych vyloženě, že to pomáhá s výdrží, ale dělá to tu pleť opravdu jakoby krásnou. Nicméně se teda u nás nedá sehnat a má celkem vysokou cenu. Nicméně i přes tu vysokou cenu nemůžu říct, že by to bylo zklamání, protože tahle báze dělá přesně to, co jsem si představovala, že bude dělat. Že vám opravdu udělá silk canvas, aby ten váš make-up vypadal na té pleti krásně. Jsem s tím teda velmi spokojená, protože většina silikonových bází má na můj vkus na té pleti moc takovej ten silikonový pocit, něco jako igelitový pytlík, víte, o čem mluvím. Nemám to ráda, nemám ráda takový ty typický silikonový báze. A i když mám třeba velmi ráda Professional, která právě má takovej ten jakoby sametově matný finish na té pleti, že to není takový ten typický kluzký silikon, tak ta už je na mě v tuhle chvíli až moc těžká. Já postupně od těch silikonových bází upouštím, protože mi přijde, že dost často se to s nima dá přehnat. Čím jsem teda chtěla říct, že ta pleť bude vypadat líp, když na ní dáte 3 tenký vrstvy nějakých produktů, než když na ní dáte 1 tlustou vrstvu nějakého konkrétního produktu, aby fungoval. Takže tohle je za mě super produkt, pokud se vám bude chtít investovat a objednávat to třeba ze zahraničí, ale pokud ne, tak já tady mám pro vás náhradu, která se dá sehnat u nás a je to produkt, který podle mě dělá hodně podobnou službu. Je teda od značky Clarins a je to Base Comblante. Já si to otočím na tu anglickou stranu. Instant Smooth Perfecting Touch. Je to teda báze, která je v kalíšku a není jakoby v tuhý formě jako ta Tatcha, ale je taková krémová. A řekla bych, že je velmi lehonká, velmi taková našlehaná, i když je cítit, že to je právě typově takový ten silikonový primer. A opět, méně je více a stačí toho produktu velmi malé množství, aby to dělalo hodně podobnou službu, právě jako ta Tatcha. Dokonce bych řekla, že ten pocit nebo ten finish na té pleti s touhle bází je téměř totožné jako s tou Tatchou. Je to takovej ten lehce sametově silikonovej, ale velmi nepatrně, že ho na pleti téměř necítíte a umí právě dokonale jakoby vyhladit, vyretušovat tu pleť pod tím make-upem. Takže ten make-up na tom vypadá krásně. Ale jak už jsem říkala asi 30krát, tak opravdu stačí miniaturní množství, protože když toho produktu dáte víc, tak mi přijde, že potom má tendenci ten make-up po něm klouzat. A protože to je Clarins, tak i v tomhle primeru, což je jakoby make-up produkt, jsou i nějaký pečující složky, takže tam budete mít trochu i těch skincare benefitů. A co je super, ani jedna z těch bází mi samozřejmě neucpává pory, to bych to zmiňovala hned jako první. To je moje největší obava u bází, aby mi to neucpávalo pory. Ani jedna to nedělá a tohle je taky skvělý. Ještě chvilku budu chválit a já vím, že už jsem o něm mluvila snad ve 3 videích, ale musím vám ho tady ukázat ještě jednou, můj velký objev je tenhle BK Hydra Mist Powder Set and Refresh, skvělý hydratační pudr, krásně na té pleti vypadá, nedělá Photoshop, dělá přirozenou tu pleť, nevypadá kejky, má zajímavou tu texturu, která je na pleti cítit, jakože je ten pudr mokrý, což je opravdu jako unikátní, nikdy jsem nic takového neměla. Jsem z tohohle pudru nadšená, rozhodně si budu kupovat to větší balení a vy se když tak podívejte na to video, kde ho používám. Pak tady mám paletku, se kterou jsem nalíčená dneska, jak můžete vidět, a je to tahle Palm Spring od Douglasu. Je na ní napsaný, že to je limitovaná edice, je tam 14 stínů, oni mají 2 barevné varianty, já jsem vám to ukazovala v nějakém videu s nákupy a PR balíčky. Když si vzpomenu, tak vám ho tady hodím do íčka. A já jsem si vybrala tuhle, protože to je taková krásná, opravdu letní paletka. I když samozřejmě s ní můžete udělat úplně neutrální líčení, jako třeba já. A tohle teda není ani objev, ani zklamání, já jsem přece jenom už nějaký paletky Douglas v ruce měla. Pozitivem je, že mi přijde, že se ta kvalita paletka od paletky zlepšuje, což je super.
Ale tady nečekejte žádnou extrémní pigmentaci. Tohle je prostě takovej ten průměr, takový ten střed. Průměr samozřejmě neznamená něco špatného, průměr může být i dobrý. Jak vidíte, tak nalíčit se s touhle paletkou dá, ale nesmíte čekat žádný zázraky. Ta pigmentace je, řekněme, taková střední. A i když ty stíny na sebe jdou vrstvit, tak nikdy nezískáte tak plnou intenzitu, jako vypadají tady v paletce. Pokud třeba budete chtít mít tuhle vínovo, burgundy, hnědou barvu na víčku, tak si opravdu budete muset dát nějakou bázi, která prostě těm stínům pomůže, protože vybudovat tu intenzitu není tak jednoduchý. Ty metalické stíny by mohly být metaličtější, jsou spíš s takovým opravdu jemným nádechem lesku, není to nic extra. Překvapilo mě, že vlastně takovou tu standardní Douglas pigmentaci mají i ty světlý pastelové stíny, které jsem čekala, že budou horší, ale vlastně celá ta paletka se chová stejně, všechny ty stíny mají stejnou střední, lehčí střední pigmentaci, stejně se rozmazávají, respektive velmi dobře se rozmazávají, což je daný tím, že tam toho pigmentu není tolik. Podle mě hezká, zajímavá barevná paletka, pokud se vám líbí ty odstíny a nevadí vám ta lehčí střední až střední pigmentace, nevadí vám, že ty barvy se přes sebe nebudou dát úplně jednoduše navrstvit, bude to chtít trochu práce, nebo pokud chcete prostě jednu barevnou škálu, kterou dáte přes celý víčko, tak asi proč ne? Za mě mám samozřejmě lepší paletky, tohle je prostě kvalitou i cenově taková ta střední kategorie. Někde na pomezí a spíš tak trošku v té kategorii zklamání je tahle paletka od Smashboxu. To je nějaká podle mě jakože galaktická edice, já jsem se na ní hrozně těšila, protože ty pudry vevnitř vypadají úplně jako planety. Přijde mi to jako hrozně vizuálně krásný, jak je to takový marble, asi i zapečený. Tahle paletka se teda celým názvem jmenuje Planetary Cheek Palette a má v sobě 3 odstíny. Já jsem si myslela, že tohle bude bronzer, tohle bude tvářenka a tohle bude rozjasňovač. Z čehož už vyplývá to první zklamání, že mi to spíš přijde všechno takový jako topr na tvářenku. I vlastně tenhle bronzovo-zlatý odstín je moc světlej na to, aby to byl jakoby hodně lesklej bronzer. Je to spíš tmavší zlato-bronzový rozjasňovač. Tohle je taková lesklejší tvářenka, ve který není zas až tolik toho lesku. A tohle už je potom takový růžový třpitivý highlight, ve kterým jsou obrovský růžový třpitky. A mě teda růžový rozjasňovače nevadí, ale tenhle je na mě růžový až moc a ty třpitky jsou hodně velký. A naopak jako topr na tvářenku už mi to zase přijde až moc lesklý a přijde mi, že tam těch třpitek je prostě až moc a že už by to na těch tvářích nevypadalo moc dobře. Taky musím říct, že ta konzistence je taková suší a tím pádem se mi trošku rychleji ztrácejí z těch tváří. Celkově jsem asi od téhle paletky čekala víc a i když je mi to líto, protože třeba stíny Smashbox mám moc ráda, tak tohle teda za mě bylo trošku zklamání. Pak tady mám 3 objevy, které vezmu jenom tak rychle a stručně, protože vlastně není moc, co bych k ním měla říkat. Tahle rtěnka od Hourglass, já ji mám v odstínu I Wish. Dokonalej nude odstín na spoustu z vás už bude moc světla, je mi to úplně jasný. Tohle je moje první zkušenost s rtěnkama Hourglass. Já jsem nějaký dostala od Sephory, ale byly to odstíny, které jsem prostě věděla, že nevyužiju a bylo mi líto to zkoušet. Takže jsem si koupila odstín, který vím, že využiju. A já jsem neskutečně překvapená tou výdrží. Ta rtěnka drží jako blázen. Má i docela podle mě unikátní tu konzistenci. Ona je taková krémovo-vosková, ale ne vosková nepříjemně, ale vosková tak, že vy si ji nenesete a víte, že ta rtěnka prostě bude držet. A musím to potvrdit. Skvěle, ale opravdu skvěle drží a přežije úplně bez problému i třeba pití nějakou drobnou svačinu. S tím jsem teda velmi spokojená a nevšimla jsem si, že by mi ty vysušovala nebo že by mi dělala takovou tu jakože, krustu na těch hrtech. Velmi dobrá. Samozřejmě cena hodně vysoká, můžete si k tomu koupit takhle tu refilovou náplň do toho obalu, až to spotřebujete, ale i tak ty rtěnky tam je poměrně málo a v poměru s klasickou rtěnkou, tohle to je vlastně jakoby maximum, v poměru s klasickou rtěnkou je to samozřejmě extrémně drahý a luxusní produkt. Nicméně, ta textura mě dostala, líbí se mi teda i to balení a za mě velký objev a já si teda koupím asi další odstín. Potom tady mám tušku na oči od Sephory, já jsem ji dostala v odstínu Rose Gold, což je taková krásná narůžovělá lesklá barva.
Ta tuška skvěle drží, máte tady k tomu i takovou houbičku, na druhé straně to já nepoužívám. Já tuhle tušku úplně s klidem používám přes celý víčko. Když si dělám opravdu takovej ten jako rychlej make-up, když někam spěchám, tak to trošku nanesu, prstem rozmažu a tahle tuška se potom uzamkne a velmi dobře drží. Já jsem s ní teda vyloženě nedělala linky, já ji právě používám jakoby stín v tušce a drželo mi to skvěle, ale jakože opravdu skvěle. Celý den až do večera, takže tohle za mě velká spokojenost. A potom mám tady ještě jedny stíny v tušce a ty jsou od značky Sisley. Jmenuje se Fito Eye Twist, mám ji v odstínu číslo 1, což je vlastně taková bronzová barva. Hodně podobná té tušce obaj tady, co jsem vám ukazovala v tom minulém videu se spotřebovanýma produktama. Musím říct, že tahle tuška je dobrá, ale kdybych si měla vybrat mezi By Terry a Sisley, tak mi přijde o malinko lepší ta By Terry, protože mi přijde, že je jakoby krémovější, lehčeji se rozmaže na tom víčku, ale zároveň si zanechává víc toho pigmentu, protože tahle tuška je taky super přes celý víčko, úplně na pohodu, ale pokud ji prostě rozmažete, tak ztratí tu pigmentaci a bohužel ztratí i ten lesk, kdežto ta By Terry, ta vlastně je pigmentovaná a lesklá i po tom rozmazání, což mám radši, tohle dělá takovej, řekněme, přirozenější efekt, ale ten s tou od By Terry vykouzlíte taky, takže rozhodně nemůžu říct, že by to bylo vyloženě zklamání, protože ta tuška fakt funguje taky krásně, ale By Terry mám o kousek radši. A pak tady mám poslední dva produkty, který nevím, jak mám úplně zhodnotit, jestli jsou to vyloženě zklamání nebo takovej ten průměr. Mám tady tuš Eclat High Cover od Yves Saint Laurent. Tohle by měl být vysoce krycí korektor. Není, ve stručnosti, není to vysoce krycí korektor, řekla bych, že to krytí je tak, dejme tomu, střední. Což mě trošku mrzí, protože bych čekala, že pokud na to napíšou high cover, tak očekávám vysoký až plný krytí. Co je skvělý, je ta velmi lehká textura, ta velmi lehká konzistence, která nevypadá těžce na té pleti, vypadá hezky, není vyloženě rozjasňující jako ten tušeklad, ale nějaký malý rozjasnění tam je. Dokonce bych řekla, že označením střední krytí mu ještě jakoby trošičku pomáhám, že se opravdu musí navrstvit, aby to krytí bylo střední. Ale teda musím říct, že na té pleti vypadá fakt pěkně a velmi přirozeně. Není úplně rozjasňující, jakože rozjasňující korektor. Řekla bych prostě, že není matný, že ten finish je přirozený. Takže celkově tenhle produkt jako takovej mi nepřijde špatný, ale není to za mě vysoce krycí rozjasňující korektor. Doufám, že to dává smysl, ale já si myslím, že vy už mě znáte a že si rozumíme. A pak tady mám produkt, který pro mě osobně je tak trošku zklamání a to je tenhle korektor od Becky. Já bych řekla, že jsme se asi jakoby minuli s tím, co od korektoru očekávám. Tenhle korektor má velmi lehký krytí, ale jakože opravdu velmi. Řekla bych, že zhruba v té škále tuš Eclat. A zároveň mi taky přijde, že s tímhle produktem už nemůžete použít nic jiného, protože pokud se pokusíte dát pudr přes něj, nebo se pokusíte naopak dát tenhle korektor přes make-up, protože přece jenom vždycky trošku make-upu, když se ho nanášíme, dáme i okolo těch očí, tak když si potom dáváte korektor pod oči, tak mi prostě přijde, že to dělá neplechu, že to jakoby flekatí a to oční okolí nevypadá moc hezky. Já jsem ho chtěla milovat. Párkrát jsem ho zkoušela dát vyloženě přes korektor, jak to bude vypadat, jestli to jakoby rozjasní, jestli to zabrání takovému tomu vysušenému vzhledu, ale vždycky mi to udělalo fleky a myslím si, že tenhle produkt oceníte, pokud jinak nenosíte nic, nebo že opravdu si dáte jednu malou kapičku BBčka na celý obličej a trošku tohodle pod oči, ale jinak to asi jako vyloženě není produkt pro mě a schválně mě zajímá, jestli tenhle korektor někdo máte, já ho mám teda v odstínu Gamma Ray, jestli ho někdo máte, co na něj říkáte, jak s ním fungujete, jak jste ho donutili pracovat, jak ho používáte, jsem na to hrozně zvědavá, určitě mi dejte vědět, ale za mě teda bohužel A to už je teda ode mě dnes úplně všechno. Těch produktů bylo poměrně dost a snažila jsem se to udělat víc jako do stylu recenzí, aby to k něčemu bylo, aby to bylo nějak přínosný. A že bych přece jenom chtěla, aby i tyhle videa měly nějakou hodnotu, nejenom tu zábavnou, ale aby v těch recenzích bylo řečeno všechno, co o těch produktech potřebujete vědět, když se rozhodujete, jestli si je koupíte nebo ne. Takže doufám, že se mi to povedlo, i když to možná bude trošku delší než obvykle. I když vlastně nebude, že jo.
nic. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Mě dneska nějak víc bavilo točit než obvykle, takže doufám, že to bylo vidět a že jste si to i vy víc užili. A pokud se vám dnešní video líbilo, tak mi samozřejmě můžete dát palec nahoru, budu se těšit i na vaše komentáře. Můžete mi dát odběr, pokud se vám moje tvorba líbí a já se budu těšit zase příště. Ahoj!